Hráčem utkání nezvolen Erik Jirka, který si připsal 2 góly a také 1 asistenci. Eriku, co pro vás tahle cena znamená? Tak já si myslím, že to není len pre mňa cena, ale samozřejmě pre celý tým, protože dneska jsme ukázali kolektivní hru a já bych se chtěl týmto pádom aj poděkovat mojim spoluhráčům a tato cena patří všetky, nielen mne. Berete to i jako určité splacení důvěry trenéru Bílkovi, který vám dával hodně minut v aktuální sezóně? Samozřejmě, tak to jsem se chtěl trenérovi odďačiť. V minulých 2 zápasoch jsem se odďačil asistenciami, dneska jsem plus k tomu pridal góly, takže jsem velmi rád. Chci se zeptat na tu první branku. Mířil jste tam na přední tyč, nebo jste se pouze snažil míč dostat směrem na branku? Tak snažil jsem se trafit bránu, co se mi podarilo a trafil jsem gól, takže jsem rád. Pak jste tam měl krásnou asistenci, která byla ještě možná hezčí než ta Moskerovi proti Baníku. Co vám řekl Tomáš Chorý, když jste slavili? Tak jsme se dohodli před zápasem, že mu tam 3 načapuje. Dal jsem mu tam 1, on mi nahrál 1, takže takto jsme si to podělili, že on 1, já 1 asistenciu. Vypadá to, že s každým dalším zápasem vám vzrůstá sebevědomí. Pomáhají vám i ty zápasy v Lize mistrů? Samozřejmě, protože tam hráme proti jiným hráčům, kteří mají jiné kvality a tu kvalitu, kterou nadobudneme tam, tak ji potom preneseme tu do ligy a se to odzrkadluje na ihrisku.